díky lidi, vítám vás u nového videa, nebo spíš u nového shortu. A chtěl bych vám říct, že se moc omlouvám za to, že jsem dlouho teďko nenatáčel. Byly trošku technické problémy a pak jsem musel... No prostě mi nešlo natáčet, i když jako jsem chtěl. Tak mi nešlo natáčet. No, tak už to je v pohodě. A byl jsem teď i tenhle týden na dovolený, takže jo, prostě jo, a chtěl jsem se taky zeptat, jestli byste mi neposlali třeba nějaký vaše strašidelné historky, které se vám staly. Já je pak budu číst nahlas a bylo by a jako budeme si prostě o nich povídat tady. Takže fajn, jestli to bude ideál, tak bych byl rád, kdybyste je poslali. Bye.